Zarekli mé jméno Miko a jsem z kanálu YouTuberi.cz a vítám vás u tohoto speciálního vlogu. Takže v tomto speciálním vlogu lze vidět můj medailonek na jednu reality show, která se jmenuje Robinsonův ostrov pro rok 2018, to jest pro třetí řadu. Já doufám, že se vám bude líbit a doufám, že si ho užijete stejně jako já. Zdárek lidi, mé jméno je Michal Kundrát, je mi 27 let a jsem z Prahy. Nyní pracuji v jedné základní škole jako vychovatel ve školní družině. Takže mezi mé silné stránky patří jídlo, protože jsem trošku silnější, jak vidíte. Dále moje svaly, protože se dokážu vylíst na strom, což není až tak neobvyklé u některých lidí. Dále týmová spolupráce, spolehlivost a sociální cítění. Mezi mé slabé stránky patří trpělivost, strach z výše, tvrdohlavost, jít do každého nebezpečí a schopnost se snadno rozšířit, jelikož jsem silný cholerik. Takže mezi mé jazykové dovednosti patří angličtina, kterou mám na úrovni A2, čeština, kde jsem rodilý mluvčí, němčina sice neumím mluvit, ale rozumím, když někdo něco říká, a slovenština, tak tam se domluvím a rozumím, což je úroveň A1. Mezi mé zájmy patří reality show typu Robinsonův ostrov, americká verze Kdo přežije. Dále mezi mé zájmy patří sport, jako je snooker, fotbal, hokej. A rád koukám na televizi, kde vysílají Star Wars. Pokud se vám toto video líbilo, tak prosím, vyberte mě do soutěže do této řady. Loučím se s vámi a zdárek. Takže, poté, co jste shledli tento medailonek, se s vámi musím rozloučit, protože už je hodně hodin. Tudíž se s vámi loučím. Pokud se vám toto video líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. A pokud chcete vědět o našich dalších videích, tak nezapomeňte prosím dát odběr. Loučím se s vámi a zdárek!